tomto videu se pustíme do první skupiny derivátů uhlovodíků a to budou takzvané alkyl halogenidy, nebo jenom halogen deriváty uhlovodíků. Pokud si vzpomenete na předchozí video, tedy na úvod do derivátu, kde jsme měli na levé straně tabule takovou tabulku, která nám určovala v podstatě prioritu těchto jednotlivých skupin nebo derivátních skupin, tak si pamatujete nebo zjistíte, že halogenidy nebo alkyl halogenidy jsou předposlední, to znamená mají úplně tu nejnižší nebo předposlední prioritu. Rovněž jsme si řekli, že existují u všech derivátů nebo u všech skupin existují jak předpony, tak přípony a podle toho, jakou prioritu daná skupina v celé sloučeně má, podle toho užijeme buď to příponu nebo předponu a tak dále. No, ukážeme si hnedka na první skupině, že tomu tak není a ukážeme si hnedka první výjimku, protože alkyl halogenidy právě tuto výjimku tvoří. Ukážeme si to hnedka na příkladě, kdy vyměníme za nějaký vodík v alkanu, takto odebereme jeden vodík, utvoříme volnou vazbu, na který navážeme nějaký halogen nebo halogenid, kdy halogenidem může být buď to chlorid, fluorid, bromid, jodid, cokoliv. Takto. Jelikož máme v sloučenině pouze, nebo v této konkrétní sloučenině pouze jeden jediný derivát, a to sice halogen derivát, bylo by záhodno použít příponu, tak jako jsme si uvedli v úvodech do derivátů, nicméně u halogenů tomu tak není. Ne vždy totiž můžeme použít příponu. U některých můžeme, u některých nemůžeme. No a my se podíváme na to, jak zjistíme, zdali můžeme nebo nemůžeme použít předponu nebo příponu. Už si uvedeme konkrétní příklad, a to sice například metyl, halogenid, konkrétně chlorid. Já už jsem vytvořil v podstatě název této sloučení, aniž bych chtěl. Ten nejjednodušší název, tedy kdy mám pouze jeden jediný halogenid v celé sloučení spojený s nějakým alkylovým zbytkem, nazvu tak, nebo vytvořím název této sloučení tak, že na první místo přidám název alkylového zbytku nebo uhlovodíkového zbytku, který sousedí s halogenidem, a potom název daného halogenidu, takže v našem případě chlorid. Metyl chlorid. Můžeme si rovnou zopakovat i triviální názvy alkylů, a to sice sekundární, primární, terciální, takže pokud budu mít například H3C, CH3, takto. Takže teďka mám sekundární propyl, pozor na to, sekundární propyl, navážu na něj fluor a z ničeho nic mám sekundární propyl. A to je tedy ta první část, kdy v první části názvu je tedy název alkylového zbytku, sekundární propyl, sek propyl, takhle s pomlčkou, halogenid, fluorid. To je ta jednodušší situace, tedy kdy můžu použít příponu. Přípona celé této skupiny je tedy halogenid. Může se ale stát, že tuto příponu použít nebudu moct. Kdy tomu tak bude? Dám si nějakou sloučeninu, třeba takovouto, zde si dám chlor, a zde si dám taky chlor, takto. Budu mít H3C, CH, CH2, takto. Teď mám jakýsi propyl nebo propan se dvěma vazbami na prvním a druhém uhlíku, kde na prvním a druhém uhlíku mám chlor. No, já si nedovedu představit, protože to nejde, ale kdybych chtěl vytvořit stejným způsobem název této sloučeniny, musel bych použít jakýsi prop 1, 2, diil, dichlorid, to se nepoužívá, protože málo kdy mám na sloučeně pouze jeden typ, ať už to
derivátu, tedy pouze halogenu, nebo jeden typ jednoho halogenidu, to znamená dva chlory, můžu mít chlor, fluor, fluor, brom a tak dále. To znamená, v tomto případě, už kdy už nemám jednoduché pojmenování pro tuto část, tedy pro alkylový zbytek, takže pokud nemám jednoduché pojmenování pro alkylový zbytek, už se přesunu k předponě a předpona pro halogen deriváty je jednoduše halogeno, to znamená, když mám chlor, tak je to chloro, jodo, bromo, fluoro. Takže tak, když nemám jednoduché pojmenování pro alkylový zbytek, použiju předponu. Doufám, že vás nematu tímto přeřekáváním, ale vždycky se snad správně opravím, takže by to mělo být v pořádku. Takže, já mám určitě propan. Propan a mám chlorpropan. Takže mám chlorpropan. Nebo chloro. Nejčastěji v češtině se občas, já to radši opravím, protože občas se setkáte v češtině s předponou halogeno, to znamená chloroalkan, jodoalkan, jodopropan, ale v angličtině nebo v mezinárodních jazycích se spíš setkáte s halogen alkany, to znamená chlorpropanem, jodpropanem, brom, butanem a tak dál, to bez toho O. Já ale musím ještě určit, na kterých uhlících se halogeny nachází, to znamená, musím jim přiřadit lokanty. Očísluji si jednoduše celý alkanový řetězec, zjistím, že chlor se nachází na prvním a na druhém uhlíku, to znamená 1, 2, tak jako jsem zvyklý u alkylu, no a musím ještě specifikovat, kolik těch chlorů tam mám a přidám dichlor. Může se stát, že budu mít třeba metan, takto, a vyměním si dva vodíky za chlory, takže mám metan. Opět by to nemohl být metyldichlorid nebo nic podobného, proto používám předponu. Metan, je to chlormetan, určím lokanty, musím dát 1, 1, dichlor, metan. V tomto případě sice mám jednoduché pojmenování pro metyl, nicméně byl by to metdiil nebo něco podobného, mám totiž dvě vazby z jednoho uhlíku. Samozřejmě lze to, ale v typickém mluvě nebo v nějakém jakémsi organickém názvosloví se to často nepoužívá, proto použiju spíše pro tu příponu. V podstatě i v tomto případě by se dalo pojmenovat celou tuto sloučeninu pomocí předpony, to mám zde, a to sice propan, je to propan, předpona je fluor, fluorpropany můžou být dva, a to sice 1 fluorpropan, anebo 2 fluorpropan. Čemu dáte přednost, nikoho nezajímá v případech, kdy sloučinu lze pojmenovat oběma způsoby. Můžeme si ukázat ještě tento halogen derivát pojmenovat. V tomto případě máme metylchlorid, v druhém případě máme metan a jedná se o chlormetan. V tomto případě nemám dichlormetan ani trichlormetan, nemusím tím pádem specifikovat lokantem umístění chloru nebo halogenu, protože nemám jinou možnost, kde navázat na metylový zbytek jeden chlor. To znamená, nikdo vám nebude diktovat, nebo neměl by vám nikdo diktovat nikdy, kterou z možností si můžete během testu nebo během pojmenování sloučení vybrat, jestli teda pomocí přípony halogenid, chlorid, jodid, bromid, nebo pomocí předpony chlor, fluor, brom. To by vám nikdo diktovat neměl, nicméně musíte dbát na to, abyste nepojmenovali sloučeninu pomocí přípony, tedy halogenid, ale zároveň by tato sloučenina ani pomocí tohoto způsobu pojmenovat nešla. Takže pokud si chcete být jistí a vždy pojmenovat sloučeninu správně a nezkoumat, zdali lze daná sloučenina pojmenovat pomocí přípony nebo předpony, tak vždy pojmenovávat pomocí předpony, což
v podstatě nemůžete nikdy udělat chybu, protože každá sloučenina jednoduchého halogen alkanu jde pojmenovat pomocí předpony. No a tu se dostáváme tedy k tomu, co jsem řekl na začátku, a to sice, že se halogen deriváty liší od ostatních skupin tím, že mají i přípony. Mají přípony i předpony, nicméně není vždy pravidlo, že musím použít příponu nebo předponu. Samozřejmě nejsou jediná skupina, která takto má takovou tu skutečnost, nicméně drtivá většina ostatních skupin už to má dané, zdali musím použít příponu nebo předponu. My máme u halogen derivátu jakousi volnost, kdy si můžeme vybrat, jestli použijeme názvosloví pomocí přípony nebo předpony. Určitě koukněte na nějaké další řešené příklady, abyste se v celé problematice nestráceli, a nicméně myslím si, že toto je tak jednoduchá triviální záležitost, co se derivátu týče, že by neměl být žádný problém.